Tak Booster Box Dominaria Remastered číslo 4. Doufám, že tentokrát nebude zlobit kamera. A doufám, že to stihnem za 10 minut. Tak, což je dost těžký, protože první minuta zabere většinou rozbalení toho boxu. Tak jdeme na to. Komunky, účka. Tady starý Drax Legends, nic extra. Starý Starbreak. Gemstone Miner, to je dobrý začátek. Lightning Rift, doufám, že ten Cycling bude reálně nadraftovat na Limited, protože to bylo vždycky hrozně zábavný. Pokud si pamatujete Moon Horizons 1. Cryptic Gateway, to otvírám poměrně pravidelně, no, není to zase taková pecka. No tak když budeme otvírat samý blbosti, tak to půjde určitě rychle. To mě nenutí se u ničeho zdržovat. Mystical Tutor, OK, starý pěkný counterspell. Tak tohle byl zatím jeden z těch lepších boosterů v tomhle boxu. Tak zatím jsme bez mýtiku, ani nic borderless pěknýho. Starý Shivan Dragon. No a pěkná foilová matronka stará. Explorace, OK. Trošku se dostáváme do tempa. Tak Stroke of Genius. To bylo slabší. A pořád žádná borderless karta, ani žádný mýtik. Což je dost podezřelý teda. Tak konečně Arboria. To je taky reprint karty z Legends a upřímně řečeno nemám nejmenší tušení, jestli to má nějakou tu korunu. Tak naše první zemička, těch musí pár být. Dost špatný foilový rare, bohužel. Doufám, že tam bude ještě aspoň jedno, většinou to tak vycházelo. Tak Radha. Co by borderless karta. Druhá zemička, aspoň je to timeshifted. Takže by celá třetina boxu bez mýtiku. To mi přijde dost podezřelý tedy. Je to tak, ale gamble, ten neurazí rozhodně, starý Fireblast. A tak není to bez mýtiku, máme tady timeshifted foil, no mercy. No mercy musím říct, docela jako dobrý efekt třeba do casual commandera, ale až do teď to stálo třeba 5 kilo, takže to moc lidí nehrálo, hlavně kvůli pořizovací ceně. Taky nedokážu vůbec tipnout, kolik takovýhle time shifted foil může stát. Tak cementárna, další pěkný půl, foilový lvíček, tentokrát v normální verzi. Tady Flamtong. Borderless. A další borderless rare, bílej tutor, pěkný. Docela zvláštní obrázek a pokud se díváte třeba na Alpha Investments, tak tenhle ten styl kresby už byste měli poznat. Je to Richard Kane Ferguson, který dělal spoustu těch ilustrací v Double Masters. Někomu se to líbí, někomu ne. Mně přijdou dost povedený, zvlášť třeba nevím, Double Masters. Elenda nebo Grimflyer, to mi přijde úplně luxusní. Tak už nás druhý Arcades, což je docela smolný, protože ta karta je dost špatná, co si budeme namlouvat. Nevím, jestli je tam celý cyklus, Nicol Bolas, ten aspoň se dá trošku hrát. Tady Jolrael, nic moc. Pokud nevíte, tak starý Nicol Bolas, když dá combat damage do hráče, tak ten hráč discardne handu.
docela pohodový efekt, musím říct. Tak tady chainer. Tak teď nám to trošku vysláblo opět. Tak a pořád platí, že máme jenom jeden mítek z celého boxu, tak swinga tu otvírám furt. Jak říkám, některé réra jsou víc rérovější než jiný. Samozřejmě takhle z pár boxů to nepoznáte, kdyby se jich otevřelo 1000, tak pak už můžeme se o něčem bavit. Divine Sacrament to ani neznám. Taková lepší Glory anténa. Tak Invigorating Boon. To není nic extra, co by druhý starý for v tomhle boxu, takže si myslím, že tam už nic takového nebude. Tak, kde jsou nějaký mýtyky, co? Bordeles Urza, vypadá docela dobře. Nejsem si jistý, jestli se mi líbí víc Bordeles nebo ten starý. Obě verze jsou, bych řekl, docela povedený. Tak, Spinal Embrace. Embrace, pardon. Pořád nevím ani, ze který edice to původně pochází. Tak, další blueprinty. Už víme, co je nejhorší rare of edici, si myslím. Nic horšího tam jste už dát nemohli, nebo nevím, proč to není aspoň účko, jako. Tak tady mýtyk, a to bych řekl, že je taková ikonická karta, Kamahl. Není to nic extra, co se týče finanční value, ještě pěkná dumping sféra. Ale rozhodně je to ikonická karta, pamatuju si, jak to lidi hrávali s tím, že probudí soupeři země, pak dá nějaký vrata. Takže to zase tak friendly úplně nemusí být v hospodě v nějakém tom multiplayeru. Tady stará zemička. Tak a jdeme do poslední třetiny, pořád jsme jenom na jednom mýtiku, což je dost divný, myslím si, že tak 5 mýtiků bychom měli loupnout vždycky. Tak tady je klasická verze Wrath of God. Tak ještě tam máme jedno starý foilový réro, je to Zur, to asi nebude mít žádnou spektakulární value. Protože už vychází po druhý za sebou, byl taky v Double Masters. No, speaking about Zur. Tak tady Sunstorm, což je z Arabian Nights reprint, si myslím. Pamatuju si ještě na All Commonu, když jste mohli hrát Empty the Warrens. Tak tohle bylo občas k vidění jako sideovka. Mindslicer, taky nic moc. Tak neuvěřitelný. Jsme otevřeli skoro 30 boostrů a pořád jenom jeden mýtik. Ne, vlastně pardon, už tam byl Urza. A tady moc pěkný Borderless Gauntlet of Power. Tak to je třetí mýtik, tak to už není tak hrozný. A teď jak se dívám na ty kupičky, nevím jestli Gemstone Mine nebo Kamahl nebyly mýtiky. Takže možná, že už jsme na pěti. Nechce se mi v tom teď hrabat, možná na konci rychle. Tak Chainer, to už je snad třetí v tomhle boxu, jestli se nepletu. Opozice, to je OK. Tak už vidím, že pod 10 minut to nezvládnu. Se dá dělat. Tak tady, ale to je opravdu krásný Borderless Grim Lavamancer. Sice to je skoro už se dá říct dneska 5 korunovka, protože se to fakt nikde nehraje, ale jak říkám, měli by udělat prostě nějakou edici pořádnou, která bude jenom Borderless. Protože je to fakt krásný, tady vidíte ten Street Raid. Tak Vortex, to není nic extra, Frantic Search. Chainers Eric tady, tak to vidíte, Kamahal byl mýtyk, takže teď už jich máme při nejmenším těch 5, což jsem říkal, že je podle mě to minimální číslo na box.
tryskáček, nic extra. Tak, Helm of Awakening, zajímavý art. Už jsme tady měli, jak jsem říkal, žádnou extra value to nemá. A jdeme na poslední booster. A je to mýtik, Hunting Grounds. Není to nic extra na value, ale jak už jsem říkal, neurazí. Tak jo, to byl box číslo 4. Doufám, že jste si to užili a za pár dní zase u dalšího.